Praha. Úřad pro dokumentaci a vyšetřování zločinů sociální demokracie v těchto dnech přinesl otřesné svědectví o mocenském boji Miloše Zemana v roce 89. Miloš Zeman uzavřel ještě v roce 89 smlouvy s desítkami novinářů, kteří ho měli mediálně připravit k boji proti Havlovi a k převzetí absolutní moci ve státě. Sledujete záběry ze sklepa prognostického ústavu ČSAD, kde si Zeman připravoval novoroční projev. V podstatě nešlo o nic jiného, než za každou cenu udržet v zemi tvrdý socialismus. Jistě, chtěli bychom zachovat socialismus. Ale co to je socialismus? Socialismus. Lampa je v prdeli, nevadí. Já to nám dokupej. Socialismus to je vláda tajné policie, koncentrační tábory, politické vraždy. O takový socialismus opravdu chceme zachovat. Pomocí pendreku. Super. Pojď, Miloši. Když to neuděláme nyní, kdy bychom to měli udělat? Tak charta by se do toho neměla míchat. A jiní říkají, komunisti by se do toho neměli míchat. To je Vůlten Zeman. A ateisti budou říkat, křesťani by se do toho neměli míchat a křesťani budou říkat ateisti. Ale už se zamotáváš. Míchat. Jak na tom jsme? No perfektně, zatím dobrý. Jak tohle všechno bude dlouho trvat? Pořád to bude trvat, furt. Zkus to jinak. Tady se mluvilo o masakru na Národní třídě. To neřeš, to nefunguje. Hele, zkus to počasí, to zabere. To zabere úplně něco super. Například, jak bude zítra, no, ve středu, to už je dobrý. Ve čtvrtek a v pátek. Sovětský svaz 8, východní Německo 13. I ten Nepál jich má 7. Dobrý. A ten poslední údaj si nechám nakonec. Hele, někdo jde. Radši padáme. Zatím padáme. Za plány na rozvracení republiky čeká Zemana doživotí. Odborníci soudí, že Zeman nemá šanci ve vězení přežít.